Čau, vítám vás u svého druhého videa na YouTube, tentokrát je to challenge a je to vařičkový challenge. My bereme ty otázky z mozkovny, snad někdo tu hru zná, a budeme to natáčet. Jak dlouho to budeme natáčet? Asi Jednu hru, samozřejmě, protože je srap. No tak my se do toho pustíme a ještě jsem tu nepředstavil moji retardovanou ségru. Ahoj. Já už nemůžu hrát. Takže, nová hra. Začínám, jo? Kam nechodí slunce, tam chodí. Tam chodí lékař, tam děda mráz, tam složenky, tam fotbal, tam děda mráz. Tam lékař. Smíchaní, kterých temperových barev docela fialové. Modrá a žlutá, červené a okrové, červená a zelené, modrá a červená. Modrá a červená. Jo! Brev. Ne. Jsi nejlepší. To za mě. Jaderná elektrárna provozují v Česedou. Temelín Dukovany. Jo! Co je to? Xylitou. Jo! Jaké jezero je z poloviny slané a z poloviny sladké? Jezero Bajkla. Jo! Ne, to nebylo. Jo, to bude. Hej, nemáte. Ne, ty jsi mi tak nešetřila. No pohni. Ty jsi ale kluk. Ale. Nebolelo, ani jsem tě nemohl dát, ale. Dáme ještě jednu hru. Tak. Wow, 3-3. Jako peníze jsme dostali hrát, takže hrám znova. Které ovoce dostala Sněhurka od zla červeníce? Jablko. Výborně. Tak, které z těchto jmen nenáleží žádnému z... Správně. Co znamená francouzské bon v češtině? No? Dobrý den. To bude bolet. Jo, bude. Výborně. Tak, jdeme na to. Takže v kterém roce vyhráli oba manželé? Počkej to. No. To si píš. Nebylo, ale ti to platí. Které ovoce nepatří mezi tyto plody? Pomelo? Grapefruit. Pojď. Hej, ne, tak si. Nebo je to vůbec... Dobře. Jsem říkal měl prvačku. Kdo napsal celosvětové známou dělo Hlumu? No, hledej. Já? Teď ty hádáš. Ne, ty, já jsem hádala tu 5. Já jsem hádala 5, já jsem hádala to Jo, ovoce. tak. No, můžeš. To štíplo. A to je konec videa. Jo, a tohle už bude konec videa, protože moje retardovaná ségra už to chce ukončit a už se bojí a dává pořád po prdeli. Au, Proto musím. No, tak tohle je konec videa, tohle samozřejmě dám na YouTube a snad mi za to dáte hodně lajků. I to nevadí. Dobře, já se s váma loučím a čau.